Tak a v našem KO studiu dnes přivítáme opravdu dva vzácné hosty české legendy boxu. Já musím říct, že jsem velmi rád, že tyhle hosty se mi podařilo přemluvit a mít je zde pohromadě. Mými hosty jsou Luboš Šuda. Ahoj. A Luboši a Roman Kracík. Ahoj. Ahoj, Romane. Kuci, málo kdo čeká, že byste jako byli tady takhle pohromadě. Jenom tak nebudeme to téma úplně rozebírat. Já jenom se zeptám, cože vy tady takhle jako jste vlastně teda spolu? Chce to říct Roman nebo já? Roman říkal, že nebude mluvit. Mně stejně nikdo nebude věřit, když řeknu, že trénuju a že trénuju s Lubošem u něj v Kralupech. Asi mi to nikdo věřit nebude, když jsem tady slyšel Rudu, jak říkal, že víš Rudu kraje. Jo, ty takže. Že jsem přírodák, že bych nemusel, ale teďko poctivě, jako každý rok já poctivě opravdu před zápasem trénu a absolutu tady u Luboše. Já vím, že od léta vždycky to jede ta příprava. A je to kvalitní příprava, Luboši sám řekne. Ano, musím to potvrdit, jsem velice rád a moc mě to potěšilo. Náš kamarád Láďa Romana přitáhl ke mně, úplně, já byl strašně rád, já jsem to Romanovi nabízel už nějakou dobu, aby ke mně přišel, že ho rád budu trénovat nebo připravovat na ty večery, na ty lucerny a takhle. Tak ještě myslím, že pár let jako nakonec se povedlo, je před náma. A je to 16 let, co jsme spolu přestali trénovat, nebo v jednom gymu. Před 15 lety jsme si bouchli nějaký ten zápas. 15-16 let, já. 15 let, 2005, dneska je 2020 a 2005 jsme boxovali spolu. Už je taková doba, jo. Já teda musím říct, že... Já jsem se musel podívat, teda ne, že bych si to pamatoval, ale... Já jsem si dneska jako samozřejmě na vás připravoval pro znalce bojových sportů, jméno spojení Šuda Kracík, prostě je velké spojení. Já jsem ten zápas tam na mě vyskočil samozřejmě hned na začátku, kde hotel Hiltonu. A musím říct, že teda, co mě neskutečně zaujalo, kromě samozřejmě vašeho zápasu, byla ta atmosféra. Jako v tenkrát, v té době, prostě ta atmosféra byla neuvěřitelná. Ten řev těch lidí tam, já jsem si to dneska pouštěl. Samozřejmě jsem teď trošku zblblej tím, že většina gala večeru je bez diváků, tak to na mě působilo prostě jak demonstrace. Vypadalo to tam tenkrát jako v Lucerně. Jako. Tím, že Lucerna je taková to, tak ten Hilton, i když větší, ale prostě lidí spousty všude tam byly na balkonech, narváno, fakt to bylo super. Dostanu se k tomu, že teda spolu trénujete. Co sparingy? Co vzájemné sparingy? To by mě zajímalo, jestli tam takhle po těch letech ještě jako tam ta rivalita trošku jako jest, či ne? Hele, ta rivalita není, ale spárujeme spolu díky tomu, že vím, že Luboš je technický, rychlej. Víš to, takže se mi s tím dobře spáruje a on ví, že já jsem taky rozumný člověk, že prostě ty sparingy jsou takový rozumný, technický, tak akorátový, aby to bylo o rychlosti a o nějakém tom postřelu a o pohybu. Takže si vzájemně vyhovujeme a je to úplně v pohodě. Samozřejmě pak se může udělat sparing takový, že se máš helmy, že oblíkneš se velký rukavice a jedou se bomby, tak aby to bylo náročný. Jo. Ale my jedeme takový ten spíš na postřeh, na pohyb, takovýhle sparingy jenom. Já musím říct, že jsem vlastně většinu let, co jsem se známe, tak asi každý rok vám tak jako volám, jestli byste si to nechtěli zkusit. Ty mě, vím, kam mě vždycky pošleš. Nicméně, to je nezmar, tady je to v pohodě, tady víme, že to je čem jiným. Nicméně letos se v ringu v Lucerně objeví i Luboš Šuda, je to tak? Je to tak, domluvili jsme se, nebo teda přistoupil jsem na to, co se stalo. Nikdo tě nepřemlouval. Láďovi Kutilovi hořela boxerna, ty si vymýšlel už jak Láďovi pomoc nějak charitativně, prostě nějaký peníze sehnat. Nejdřív si přemýšlel nějak to dostat z Lucerny vůbec. Nakonec tě přišla tady ta myšlenka uspořádat mezi náma exibiční utkání. Tak jsem říkal, hele, jestli je to takhle, že to, co se vybere na ten náš zápas, půjde prostě na obnovu Kutil Gymu, tak ze 100%. Říkám, jo, dobře, tohle je dobrá věc. Je nám obou dvou, Mláďa je asi o dva měsíce starší než já, takže je nám 44 oběma. Myslím si, že nikdo nebude čekat, že tam vlítneme jak nabroušený mladý kosy. Ale myslím si, že určitě uvidí hezký box, že ani já, ani Láďa po těch dvou zápasech to nebudeme chtít úplně zase odevzdat. Jakože zadarmo. A takže já si myslím, že to bude hezký bok, že si hezký bok nemá. Podívejte se na to. Dobře. Co si o tom myslíš? Na kolik to bude? Čtyřikrát dvě minuty. Víš to vůbec, že tenhle zápas bude? Já jsem bude? To dozvěděl na tréninku právě. Víš, že teď tady. Říkám, proč si se mnou trénuješ? A pak jsem se dozvěděl, že vlastně pojde jaký zápas. Já tomu nevěřil, ne? Čekaj, já trénuju, já držím lapy.
Ale to se chci zeptat tebe, protože ty mě baví, jak jsi vůbec nevěděl, že mám jít zápas. Co si o tom myslíš, jako, že bude opravdu v té Lucerně, teď jako je to velký večer s Láďou Kutilem zrovna, tvůj trenér. Je to hezký, si myslím, jako, že to je příjemná věc, jednak pro to, pro co se to celý cílí a kam to směřuje, že, jo? Že ten výtěžek půjde na obnovu Kutil Gymu. Ale vůbec to, jako, že ty legendy se spolu dokážou zase potkat a neříkám, že zaspárovat, ale dát si spolu takový mač jakoby na takovýmhle honosným galavečeru. My jsme mohli příští rok něco vymyslet ještě. Už bude 50. Ale tak jako nevěděl, že ty budeš mít zápas, tak on neví podle mě, kolik že mu bude 50. Jako to. Kolik mě, věk je jenom veličina, víš co. A nicméně bude to jakože exibice, ale samozřejmě fanoušci jsou tak jako k těm exibicím skeptický, ale na druhou stranu, dokonce jsme to spolu i komunikovali, zeptám se pak jako obou na ten názor, zápas Tyson versus Roy Jones Jr. Co si o to jako, to byla podle mě velmi slušná exibice jako. Já si myslím, že oba dva zaboxovali výborně, i když v tom zápase určitě Mike Tyson byl ten, který chtěl boxovat víc. Roy Jones je přece jenom technik, v dobách jeho největší slávy boxoval nějaký váhy light heavyweight nejvíc, takže jakoby pod 80 kg všechno, teďko měl 110 kg, takže jakoby, nebo přes 100 kg, takže určitě pro ně absolutně nezvyklý, určitě tam byl obrovský respekt z té rány, kterou má Mike a tomu se teda tolik boxovat nechtělo, ale nicméně utkání odboxovali ve slušném tempu, hezký, dalo se na to koukat, já jsem si na to vstál a viděl jsem to velice. Já se taky musím jako v rámci jakože exibice, jak toto, tak. A vy to budete mít jak? My to budeme mít, hele, já jako, když mi zavolal, že... My se hned totiž všichni ptají, to bude remíza, píšou do komentářů a tak dále. Hele, když si mi jako zavolal, jestli ten zápas, já říkám, hele, teďko s Láďou kamarádíme, já jsem se s Láďou bavil vždycky, ve finále s Romanem, vždycky jsme byli kamarádi, a takže jsem Láďovi nejdřív zavolal, říkám, hele, půjdeme do toho, ještě takhle pomůžeme. Nebo ty tvůj boxer nepomůžem, říkám, půjdem do toho, jo, půjdem, tak říkám, tak jo. A myslím si, že jako dva zápasy máme za sebou, kdo ví, jak to dopadlo, ví, jak to dopadlo. Nicméně určitě Láďa se tentokrát bude chtít ukázat, že to jde, že prostě se mnou dokáže boxovat. Bude to kratší zápas. Trochu, jako. Něco mi asi dluží, doufám, že mi to nechce vrátit úplně takhle. Jako. Nicméně to tam furt ještě něco tam možná schovaného mám, když tak, tak jako, když nejhůř, tak to tam možná vylítne. Ale ty čtyřikrát čtyři kola, to je prostě pro mě trošku průšvih, to asi všichni dobře vědí. Kdo sledoval moji kariéru, tak jako to čtvrtý kolo je vždycky ten takový pozvolný začátek, nejlíp to sedmý, osmý. Takže jako pro mě to bude dát si možná dole takových 5-6 koleček sparingu možná s Romanem, ale abys nebyl moc rozehřátý. Ještě před mým zápasem. O 4, jestli někde. Abych potom jako naskočil už do rozjetýho vlaku trošku, tak by to bylo možná lepší, no ale... Uvidíme. Já si myslím, že když to teda zkrátím, že ten zápas jako plácaná a nějaká lehká hra úplně nebude. Jako lidi se na to těší. Já samozřejmě sleduju ty reakce po zveřejnění. Lidi jsou na to zvědaví. Prostě oba dva jste pojmy českého boxu. Lucerna, prostě to propojení. Ty jsi v Lucerně boxoval hodněkrát. Ale asi je to naposled. Ano. Já si tě mám volat zase v lednu. A jako, jak říkám... Kam Láďa určitě bude chtít ukázat, že dokáže se mnou boxovat a já jsem říkal, nechci mu ublížit, já nechci, aby se něco stalo, protože jako už teď každým, má hlavu. V každém zápase, a jedno jestli to byl Láďa nebo kdokoliv jiný, vždycky mi bylo líto, pokud se někomu něco stalo, takže já nejsem člověk, který by někomu rád ubližoval, když jsem zápasil a bojoval, tak jsem vždycky chtěl přežít, nechtěl jsem dostat do držky, když to řeknu lidově, tak jsem radši zbyl toho druhý, aby nezbyl on mě, takže já mám takovou filozofii, takže to bude v klidu. Romane, ty, když jsme zveřejnili tvůj zápas už loni, tak nejvíc komentářů bylo český Mike Tyson. Zeptám se, sledoval ty si zápas? Bohužel jsem to... A víš, že to bylo? Vím, že to bylo, já jsem i měl, jako chtěli jsme nějaký klíč k tomu, aby jsme se dostali, aby jsme to vysílání zkoukli a nějak jsme to nevychytali. Takže jsem jenom pozoroval a slyšel jsem na internetu potom, jak to dopadlo, víš. A potom v záznamu samozřejmě, pak mě to posílali v záznamu, jsem viděl ten zápas a... Ty jsi letos opět v Lucerně, kolik tě je, 49, 8?
On to každý rok jiný, ale to... počítám 71. ročník, když jsem Reichle, Jager, Kratzík. Jasně. Nejsilnější sportovní ročník. To, toho třetího jsem vím, ale ty dva první vůbec teď mi nenaskočili. No, takže 49 mě. 49. No. Tak to ještě možná to ten ještě příští rok, jako by tam měl být jeden takový jubilejní. Já jsem říkal někde mezi 50 a 60, takže pořád ještě nějakých 10 let je čas. Ty jsi se vlastně loni, myslím, vrátil po nějaký pauze, protože v roce 2015 si oficiálně v Lucerně věšel rukavice na hřebík. Já jsem velmi rád, že se tohle to stalo, protože pro mě tyhle ty návraty, já když jsem na vás vlastně vyrůstal, tak mě to baví a vlastně mi to tak jako uspokojí, že se mi to podařilo domluvit. Nicméně letos máš v Lucerně velmi těžkého soupeře. Tvým soupeřem je o dost mladší, o generaci, možná generaci a něco. Matuš Juráček, není to jako velký sousto, takovýhle takhle, tady ten generační rozdíl? Pro něj myslíš jako? To nevím, jako kolik toho dokážu kousnout, ale hele, já jsem nikdy strach a peníze neměl, takže i tady u toho jako nemám nějaký obavy, ale spíš mi je jakoby líto, víš, jakoby zabrzdit někomu kariéru, takhle mladýmu, asi perspektivnímu boxerovi, si myslím, jako on je docela v pohodě, tak mi to nepřijde úplně jako ideální si my dva spolu tam něco vyříkávat, víš. Protože já nebudu chodit prohrát, že jo, samozřejmě. No. Takže nevím, jakým stylem to, kam to povedeme, víš. Jestli by furt ještě třeba se nenaskyt někdo jiný. Někdo mladší? No, mladší. Ještě. Luboš, jaký ty na to máš jenom názor na Romanovýho soupeře, protože je to opravdu těžký soupeř. Já loni si boxoval s Jardou Kubičkem, Jarda, myslím, předved velmi slušný zápas, ale teď si myslím, že to je teda jako... Jo, je mladší, je fyzicky zdatný, je pohyblivý určitě, to víš, že tam to bude v tom pohybu jakoby náročnější. Jo. Jak to vidíš ty? No, tak můj názor asi taky víš, loni boxoval s mým svěřencem Vladem Indránem, a hodně v tom zápase utíkal. Já se bojím, aby ho tam Roman chudáka tyho nenaháněl po tom ringu, tyho, aby si kluci vůbec zaboxovali, no, tak uvidíme. Roman říkal, že chodí běhat, ne, hodně teď. Chodí, maka, jako fakt je to teďko znát, musím teda mu poklonit a klaním se, jak maká. Fakt dře, už 3 týdny máme za sebou přípravy a ještě 3 týdny před sebou, takže super a klaním se, jak dře. Fakt jsem tomu nevěřil, že bude takhle makat. Romane, v případě prohry plánuješ pokračovat ještě? Protože já bych samozřejmě chtěl docílit toho, aby si v té Lucerně byl ještě v těch 50 letech. Ale jako v případě prohry, asi to máš sám v hlavě, jestli jako ještě by to mělo cenu. Kdyby si vyhrál, tak musíš, to je jasný. Jo, ale... Ale to jsou vlastně nápovědy, jak říkáš, víš, to už jsou takové ty indice, jakože já přesně tady o tom taky takhle přemýšlím, jakože určitě bych ještě chtěl příště, takže kdybych prohrál, tak by to byl pro mě samozřejmě stop stav. Takže já si blbě odkází, takže já si nepřipouštím, jakože bych měl prohrát. No i když zase prohráš, tak zase jako odveta, by nějaký návrat. Ne, o tomhle tomu já vůbec neuvažuji, jako, nebo takhle zatím se nezamýšlím se nad tím. Prostě já vždycky do toho jdu jako s tím stylem, že chci vyhrát. A ty okolnosti neberu nějak vzřetel. Kluci, box vlastně... Vy jako vlastně ty tváře toho boxu hlavní, tak se trošičku dostává na druhou kolej, lehce, musím říct, v rámci jako vzrůstu, nárůstu MMA. Sledovali jste teď poslední OKTAGON, kdy vlastně Vašek Mikulášek, Vémola a tak dále. Jaký na to máte názor na takhle vyhejpovaný zápas, který vlastně ve výsledku pak trval teda 122 vteřin, myslím. Luboši. Já na to mám takový názor trošičku zmatečný. No. Já úplně nevím, co si o tom hlavním zápase mám myslet. Nevím. Nechci nikoho schazovat, nadhazovat. Dopadlo tak, dopadlo. Čekal jsem o toho teda mnohem víc na to, kolik prostě ten Vašek Mikulášek dal té přípravě. Pak jsem fakt čekal jako víc pohybu. Jestli tam prostě ho někdo podržel vzadu, že ho prostě Karel tak jednoduše chytil. Nevím, čím to se stalo. Jako Karel ho podržel slušně potom teda. No, ale chytilo hned, že okamžitě prostě
myslím, že mohl v klidu utíkat, ale hele, od té televize se to krásně komentuje, krásně říká, to všichni víme, no. Nevím, co si o tom myslet. Jako celý večer byl super, hezký zápasy, všechno. Tohle to jsem čekal přece trošičku akčnější od toho Mikuláška, prostě bude trošičku pohyblivější a zkusí něco na začátku udělat, než se nechá chytit. Buď to Karel vymyslel tak super, že ho fakt chytil nekompromisně, ale myslím si, že se z toho týzdalo ještě. A co říkáte tomu treštolku, který okolo toho vlastně dlouho probíhal, který vlastně zase přesně lidi, kteří v životě neviděli bojový sporty, tak najednou tohle vidět museli, psali mi, jak kde se na to dá podívat a tak dále. Jestli teda já, tak podle mě je tohleto na jednu stranu super, protože to přiláká spoustu diváků, prostě spoustu lidí, kteří to ani možná neznají, má neznají to, tak možná, když nějaký takovýhle titulek, jak se ty dva nesnáší, jak se to dělá, tak to přiláká prostě lidi, kteří to vůbec nesledují a možná to kouká potom víc lidí, to je jako z jedné strany super, ale já jsem prostě taková škola, myslím, že i Roman, že jsme takový, že jako aby jsme házeli špínu na druhý, aby jsme to takhle. Ale v tom boxu je to vlastně jako velmi častý, že i ty mladší prostě tak jsou taky pořád nějaký, jako tam mají pejsar s Vasilem Ducárem, tam je takový ten trash talk, jako je tam něco asi jako ty si vzkázal Matušovi v podstatě, ale myslíš si, že to tam chybí tomu boxu, že by to pomohlo, nebo že to je takhle správně, ale díky čemu samozřejmě ten box je možná upozaděný. A tak asi by to samozřejmě pomohlo, ale já jsem radši takovou pokornější cestou, ať to ty lidi ukážou v tom ringu, nebo v té kleci případně. Ale říkám, je to zase super reklama, no, na tomhle se dá asi hodně stavět a přilákat hodně diváků. Co ty si myslíš, Romane, o tom vlastně, o tomhletom trash talku, jako tak. Myslím, že o tom to je, protože ta show kolem toho musí být, že jo? Takže tyhle ty zákulisní věci, takový ty štěkačky na sebe, určitě ty lidi to zajímá. Ale vy jste to tak neměli. A ten zápas byl prostě neskutečnej, prostě. Teď jde o to, jak to vyhodnotíš, víš, jakože já to nechci házet do poměru, jako jaký to jsou typy lidí, ale prostě buď to jsou typy lidí, anebo to vyžaduje ten sport a tento show si to vyžaduje, že jo. A my jsme byli rozumní, my jsme to neměli zapotřebí. A právě jsme to brali v potaz tak, jakože ukáže zápas, že jo, než nějaký kece vždycky předem, takový ty zastrašovačky, až na tom zápase se uvidí, kdo jak trénoval a kdo jak je. A chtěli to po vás tenkrát třeba promotéři nebo něco takového, protože samozřejmě to je někdy jako takový podnět, já si ani nepamatuju. Tak. Hele, nikdy, mě bylo 12. Nikdy, že? nikdo moc jakoby to nevyžadoval, abych to s někým takhle nahrával. Jako když jsme dělali třeba fotky s Láďou Kutilem, když jsme tam stáli proti sobě, tak jsem stál já tady a on tady. Teď se to v té fotce, že ho spojilo, ale přitom jsme nebyli schopni proti sobě koukat, jako vážně. Se smál. Takže no, to nejde. A mračit se na sebe. A mračit se na sebe, tak jsme fakt stáli takhle každým bokem a no, já na to nejsem úplně. No. Jak jsem zmínil, vlastně český box, nebo vlastně klasický box, u nás je trošičku, se dostal malinko na druhou kolej, lehce. Co si tak jako vy, jako ortodoxní boxeři zkušený, myslíte, že by ten český profesionální box měl udělat, aby se dostal zase na ten úplný vrchol? Protože teď samozřejmě, já jsem sám trochu zblblej tím, že vlastně jako promotér zápasu Pejsar, Ducár, tak mám pocit, že to všichni vidí a že se o tom mluví a tak dále. Ale nevím, jestli to už není jenom ten můj názor, jak si sám sleduju ten Facebook a teď jsem z toho takovej. Myslíte si, že by se mělo pro ten český box udělat, profesionální box udělat něco, jako aby se to posunulo ještě? Romane. Já bych neřekl, já si myslím, že to je nastavený tím, jak si to vyžaduje ta společnost, víš, jakože co chtějí lidi a právě to, jakou chtějí tu show kolem toho, víš, proto třeba v tom MMAku nebo v tom UFC je takovýhle show, takhle je to vyhrocený, v úzovkách je o to takový zájem a teďko to vypadá, že je v tom pozadí právě ten box, přitom není úplně v pozadí, že jo, je to o takovém rozumu. Já ten box úplně taky jako nemám, všichni vlastně ty, s kterýma se setkávám, co úplně nejsou, a říkají, no ale to MMA, to já to sleduju, to je prostě. A je to divočina, no, musí to být trošku asi ve větším levelu, no, než takhle, jakoby při zemi. Musí to by se asi trošku udělat nějaký větší show, nějaký větší skandál, víš, kolem toho. Aby byla nějaká tiskovka, třeba na tiskovce taky nějaký, tam jde o to jenom vyhrotit dva soupeře, který jdou proti sobě,
aby si trošku vyli do vlasů. No, a pak slyší, že tady pak to jede. Pán se musí vyfotit z boku, protože by se začal tlemit. On se musí svát, že by mu dal pusinku, no to je těžký, no potom. Takový jsem já. Kam já jsem se prav vždycky, abych nedostal do držky, jak jsem zbyl toho druhýho roči, no tak jako. Ne, určitě, ale tak tahle Lucerna, která bude, já si myslím, že tak našláplá, když teda se podívám jenom do křížové váhy, tyjo, kde budou, kde bude válčit nová generace teďko, vaše Pisár jako, a Vasil Lucár, plus tam bude Román, budu tam já, Láďa, tyjo, tak myslím, že Řezníček, prostě, jako křížová váha úplně maximálně vybraná, jako myslím, že to je obrovská pozvánka pro diváky, že opravdu. Jako těch zápasů v této chvíli je 16. Myslím, že i ta křížová váha je docela atraktivní. Je to, dá se říct, už těžká váha, takže údery tam jsou sakra velký. Technika, všechno, takže je to skvělá pozvánka pro lidi a snad se přijde podívat. Možná, jak říká Roman, nějaká tiskovka, kdyby to trošičku zachroupalo. Všechno křížová váha tam bude teda. No ne všechno. Všechno ale... ne, to ne všechno, ale... Tam mě jako napadlo, víš, udělal tam takovou pyramidu, víš, takový turnájek a pyramidu o nějakýho sou... Víš, o nějakýho výsledek, co? Dobře. Kuci, poslední otázka. Roman Kracík, Luboš Šuda, vlastně dlouho o vás takhle pohromadě nikdo moc neslyšel. Jak si vedete v soukromém životě vlastně? Ty, u tebe vím, že trénuješ, o tobě neví nikdo nic, ty v sociální sítě úplně nepoužíváš. Ty sociální sítě se tomu snažím trošku vyhnout, protože nejsem úplně takový, který by to... Já mám problémy s WhatsAppem, když ti něco pošlu, tak týden po týdnu se teda tak ozvu. V soukromém životě tak nějak všechno říkám, trénuju teďko u Luboše, takže to nás spojuje, že jsme pořád v tom dění. No a jinak já akorát natáčím kolem toho filmu jako kaskadér, že jo, takže to je celý můj život, jinak nic. Já se kolem boxu nepohybuju, jakože bych někoho trénoval. I když jsme zkoušeli, vlastně jsme tenkrát udělali to Armex Centrum v tom Děčíně, velká hala, krásná, že jo, Míťa Soukup tam jezdí taky trénovat. A pak vlastně v době covidu se to zavřelo a celý to spadlo, no. Ale špičková hala, špičková vybavená, bylo to našláplý na to, jakože jsem tam plánoval, že tam budu i trénovat. Ale díky covidu nám to celý spadlo teď dolů. Hele, a zeptám se tě, baví tě vlastně ještě takhle jako trénovat? Chytlo tě, chytne? Že někdy je taková ta fáze, že člověk jakože musí a ty působíš furt tak jako docela jako... Vyrovnaně, dobře naladěný. Baví tě to ještě takhle se jako to všechno odlepit, zalepit, nabrufenovat? Nahoru dolů, baví mě to. Pak samozřejmě přijde nějaký tvrdý trénink s někým nerozumným, který tam zbytečně nakládá moc, víš, že bych si ubral, nebo bych to tak nepřeháněl, ale někdo ti naloží moc. Takže pak mám takovou tu hranici, že se říkám slušně jako kurňa, jestli to mám zapotřebí. Jako v tu chvíli s tím musí skončit, jo. Ale zase, co tě nezabije, to tě posílí a jedeš dál, tak... Luboši, jaký je vlastně Roman jako svěřenec? Hele, super, jo, já jako... Přístup. Zodpovědnost. Teďko opravdu... Opravdu, už jsem se klanil jednou, ještě se klaním po druhý, fakt maká, jo, super, poslouchá. Na to, že je o pár let starší, nefrfňá nic, prostě řeknu, pojď, děláš tohleto a dělá, prostě super, já fakt jsem nadšený, maká Roman dobře. A ještě teda, já se k tomu ještě vrátím, z mýho pohledu, z Romanci odpočinul, že si zatrénuje teďku tu přípravu na tu Lucernu a já, mě se trénovat nechce, protože já jsem chtěl zvyčně každý den, každý den tam držím lapy 5-6 lidem, plus nějaký oddíl a takhle. A pak ještě běž trénovat sám sebe, nebo předtím. Ale spároval jsi. Teďko jsem viděl jo, nějaký... Tak s takovýmhle svěřencem, proč to nevyužiju? Na kom to vidíš? S Romanem super, ale tak jako já bych s Romanem třeba taky ani nespároval, kdybych nevěděl, jak je rozumný. Jsme spolu trénovali několik let tyjo, v Lovosicích, v Litoměřicích. Takže ho znám, vím, jak spáruje, tak jsem věděl, že to bude na pohodu, že si to dáme na oko a že to prostě bude fungovat. S těma bláznama, který trénují u mě, který zápasy s těma mladýma klukama, to je občas zdraví. Já jako s nima jdu na jedno kolečko a utíkám z ringu, protože to nejde, ale Roman je rozumnej, tohle mě baví, to je super. Kluci, já vám strašně moc děkuju za návštěvu. Věřím, že jsme řekli tak nějak snad všechno. Držím vám palce v přípravě, to vlastně v zápasech, pro mě vždycky zapomenu, že vlastně zápasíš taky. To. Držím vám moc palce a ať se daří, děkuju moc. Díky. Děkuju, Romane, tak držím moc. Taky palce. Jsem rád, že jsem to proběhne. Dostal.
Tak, to byly mý dva vzácní a z mého pohledu trochu nečekaní hosté, Roman Kracík, Luboš Šuda, a já předávám slovo své krásné, milé a sličné kolegyni Denise Goodale a na řadu přichází soutěž.